každý kousek pečlivě připravuje a aranžuje, aby svým zákazníkům vytvořila vizuálně i chuťově dokonalý zážitek. V Kumi Sushi v Jungmanově ulici nabízí Michaela Kupská Tišnovákům čerstvé sushi. Učila se u japonských sushi mistrů. Pro výrobu sushi samozřejmě základ je rýže. Rýže, která musí být opravdu kvalitní na trhu. Pokud neuvaříte dobře tu sushi rýži, tak můžete potom do toho sushi dát, co chcete, a už to sushi nebude prostě dobré. Takže, jak jsem řekla, sushi rýže, samozřejmě řasa nori, do které se sushi balí, pak samozřejmě ocet rýžový ochucený, kterým se právě ta rýže ochucuje. No a pak už je to vlastně na vás. Může být sushi vyloženě vege, bez ryb, a samozřejmě s rybami. Syrové ryby, nebo jsou i smažené ryby. Krevety, losos, tuňák, mořský vlk, sepie, máslová ryba. Je spoustu druhů ryb, které se do suši vlastně dává. A potom ovoce a zelenina. Celá příprava se odehrává na malých bambusových podložkách obalených v potravinářské folii, aby se na nich rýže nelepila. Stejně tak je potřeba mít neustále navlhčené ruce. Rýže se na mořskou řasu rovnoměrně rozhrne, přidají se zvolené suroviny a pomocí podložky se rolka zatočí a nakonec vytvaruje. Síla tlaku se musí zkoušet a zkoušet. Univerzální recept neexistuje. Kromě klasických sushi a originálních kreací nabízí v Kumi Sushi navíc sushi sendviče, sushi taštičky a letní závitky. Nechybí sushi dorty nebo mini sushi burgery se smaženým nebo syrovým lososem a obědové exotické polévky. Sushi k zákazníkům se dostává tak, že mám otevřeno ve středu, v pátek. Každopádně zákazník přijde během otevírací doby a vlastně vybere si z vitríny libovolné množství, libovolné druhy, které se mu líbí, a já mu je vlastně dávám do krabičky sebou. Pak je další varianta, a to je, že si zákazník může objednat. A objednat si může vlastně kterýkoliv den v týdnu, od pondělí do neděle, a na kterýkoliv čas. Takže je to potom na zavolání, na dohodu. Plány do budoucna? Nějaké sushi bistro, kde by si mohli zákazníci sednout, dát si něco fajn asijského, nejenom sushi. Možná třeba páteční večer, aby byl trošku díl.